Dobrý večer, dámy a pánové, já vás srdečně vítám opět na dalším diskuzním čtvrtku občanských iniciativ Společně pro desítku, které tady pořádáme už od ledna a je to v současné době osmé setkání. Dnes budeme teda mluvit o veřejném prostoru Prahy 10 a jaké vnímají občané a budeme mluvit s architekty a s dalšími, kdo se veřejným prostorem zabývají a také samozřejmě dáme velký prostor pro diskuzi. A já bych nyní předal slovo Barboře Špičákové, která bude moderovat celý večer. Dobrý večer, děkuji za slovo. Taky vás vítám v knihovně a možná výjimečná debata dneska tím, že říkala Mária poprvé svoje politici mezi námi. A takže tam určitě tím pádem debata se možná některých věcí objasní nebo ulehčí. Já bych představila vybrané panelisty. Začnu od Libora Engelharta, který je občanem Prahy 10 a vlastně bude tady, nebo jeho stěžení věcí vlastně aktivity ve veřejném prostoru vlastně na vlastní pět, bylo by se říct. Pak tady máme paní architektu Kouřovou, ta je zaměstnankyně Institutu a plánování a rozvoje a měla na starosti v posledním roce manuál veřejného prostoru. Pak tady máme pana Martina Pecánka z úřadu městské části, který je vedoucí životního prostředí dopravy a rozvoje, trošku konglomerát, co jde. Pana architekta Kubiše, ten je zástupce ředitele Institutu plánování a rozvoje na magistrátě a profesí architekt. Jestli bych vás mohla... A je bývalý. To je pravda, důležitá informace, že pan Kubiš byl nebo pracoval na úřadě městské části a právě měl pod sebou oddělení územního rozvoje na Praze 10. Takže v tom je to opravdu klíčová osoba dnešního večera. Já si vás můžu poprosit, jestli byste během třeba dvou minut se mohli představit a stylem asi tak, jak třeba probíhá běžně vaše denní agenda, abyste měli prostě představu, co konkrétně můžeme představit pod vaší činností. Nebo možná tam to bude se zahrnout na nějaký aktivity prostoru. Kdybyste chtěl mikrofon? Tak to. Slyšíte dobře? Slyší to? Můžeme bez mikrofonu? Kvůli kameře? Jo. Tak jestli můžu začít panem Kubišem, kterýž to je tak trochu nejvíc, nebo nejvíc hierarchie tady pracovní. Že ne.